Jak vypadá jedna taková směna před Vánoci na České poště a co všechno se děje s vaším balíčkem, než vám ho pošťák doručí, si vyzkoušel i ministr vnitra Jan Hamáček v Malešicích. Já jsem chtěl před Vánoci podpořit pracovníky České pošty, protože vím, že ten předvánoční čas je opravdu záběr. Konec konců vidíte to tady sami, jak to tady frčí, takže chtěl jsem je podpořit, chtěl jsem se také na vlastní kůži vyzkoušet, jaké to je pracovat v třídně zásilek, takže jsme se dohodli s vedením pošty, že si tu jeden večer takhle odpracuji a to je ten důvod. První byla třídírna listovních zásilek, tak tam to je spíše věc si dopravit ty zásilky do automatu a přibrat to, co tam nepatří. Takže tam měl jsem tam fajn společníka, takže jsme si u toho i popovídali. Ptal jsem se, jak dlouho na poště, říkal 25 let, takže velký obdiv. Tady je to samozřejmě manuální práce a tady je to těžší. Takže přece jenom i ty balíky samozřejmě jsou těžší než dopisy. Já jsem původně myslel, že to zvládnu na celou směnu, ale tady se dělají 12-hodinové a už mám za sebou teda jednu směnu ve sněmovně a zítra v 7 mě čeká Bezpečnostní rada státu, tak to bych asi dohromady nedal, tak aspoň těch 6 hodin tady odpracuju.